Přeji vám hezké sobotní odpoledne. S Bohumily z 9. ročníku hry Čověče, nezlob se. Jak sami máte možnost vidět ze záběru, probíhají zde velice velké lité boje. Příští ročník bude jubilejní 10., tudíž vítěz letošních ročníků dospělých vize všechny dosavadní vítěze předcházejících kol k velikému finále. Už máš jen dva hráče v poli, domeček je blízko, vyhodí tě auto, bolí, kdo má větší štízko. Prosím, prosím, kéž by padla vytoužená šestka, vodník leze z umyvadla, kdo to vidí, tleská. Hrajeme si s mamčou, s tatínkem, i je baví házet kostkou tam a sem. Hrajeme si, nic nás nebolí, vždyť máme hotové všechny úkoly. Hrajeme si, nudo čelem zad, i kdo nevyhrává, je náš kamarád. Hrajeme si rádi každý den, člověče, nezlob se. Člověče, nezlob se. Půjdeš z kola ven. Tak a teď hoď, a co padne? Vážení přátelé, představuji vám vítěze kategorie nejmladších hráčů. Je to Štěpán Kouřim. Tak Štěpáne, jak se ti tak líbilo dneska? Dobře. Přijdeš příště zase? Jo. A hrálo se tě dobře, těžký soupeři? Jo. Byli těžký soupeři, byli jo? Na druhém místě byl Jaroslav Pauch. Tak Jaroušku, jak se tě dneska letos hrálo, dobře? Dobře. A soupeři taky byli těžký? Jo, byli. A přijdeš příští rok zase? Jo. Děkuji. To se zarazilo, to neplatí tohle.